OK, takže já zdravím všechny dotyčné druhy tady vedra. Vítám vás u další dávky, dneska s trošku lepší kvalitou obrazu. Doufám, že mi ta kamera vydrží díl jak 5 minut. Takže jo, vrhneme se rovnou do toho lidi. Máme tady před sebou dneska dost práce, protože bych si chtěl už konečně zahrát battle z této sezóně. Už máme jenom asi 4 dny a musím dohánět hodně pointů, abych byl vůbec v té promoci. Pickupneme si tady všechny boosty a důvod, proč já jsem zatím nehrál battles, je to, že nemám potřebný kitky na battles, protože víte, že nemám odehraný všechny adventures, prostě jsem neměl čas, jo. Já jsem si kupoval prémiový kitky, myslel jsem si, že to za mě všechno vyřešej. Bohužel ne, neřešej to za mě. Ne, je to těžký, jo, je to těžký život. Každopádně hrál jsem lidi Dark Ages a odemknul jsem si magnet, což je první věc, kterou na to potřebujeme, magnet shroom. Je důležitá, ale ještě bohužel nemáme všechno. Ještě potřebujeme z Far Future Infinite, který je v levelu 14, takže musíme odehrát, nebo je mezi levelem 13 a 14, takže musíme odehrát asi 3 nebo 4 levely z Far Future. Rovnou se na ně vrhneme, měli by být celkem jednoduchý. Nikdy neměj víc jak 15 kitek. Dobře, na to bych se podíval. 15 by mělo být celkem easy. Tak jo, vypadá to, že prostoru máme dost, takže můžeme vzít Moonflowers. Máme boostík na Apple Mortar, takže ten by nás mohl celkem podržet. Goldblum je tady fajn, protože ten mi nepřidává kitky. Ono to vlastně není o tom, že celkově můžete vypotřebovat nějaký počet kitek, ale kolik jich máte naraz. Takže to je úplně easy peasy. Podíváme se, na co máme ještě boosty. Možná bychom mohli místo toho používat něco jiného. Máme tady Chartguarda, ten se sem určitě nehodí, bohužel. Máme opět na Stanion upgrade. Ježíši Kriste, no tak jo, tak já si ji vezmu klidně, Stanion. Nevadí, budeme dneska hodně stanovat. Na co máme boost? Na Wintermelon, OK. Wintermelon je super kvůli tomu, že je fakt drahej a máme na něj boost, jak jsem říkal, mám ho skoro na všechno ten boost. Máme boost na Potato Mine, ale ten se sem do toho levelu taky nehodí, protože by nám plateval naše zásobičky. Teoreticky by tady mohl dobře fungovat i Peapod. Myslím si, že možná ten Apple Mortar ani tady nepotřebujeme, ten si můžeme šetřit do dalšího levelu a asi si můžeme vzít. Já nevím, já už tady jakoby nic jiného nepotřebuji, já jsem přesvědčený, že s tímhle to můžu vyhrát. A teď mi tak došlo, že Moonflower tady není dobrá. Měl bych si vzít Primal Sunflower, protože samozřejmě mám určitý počet kitek, který se mi sem vejde, tam bych neměl překročit. Dobrý, jdeme ten level odehrát. Jo, a máme tady opět naše boostovací plošinky, to je skvělý. Tak, hele, 1, 2, tam si dáme slunečnici, pohodička, pohoda. Tak a máme 14 dostupných kitek. Já ty slunečnice budu dávat všude, kam jakoby si je dát můžu. A o, ne, já jsem použil ten Melon a on rovnou použil ten svůj power up. Lidi, on stojí 5 kg, mě by nedošlo, jak extrémně je to drahý. Ale funguje dobře. OK, Melon funguje fakt dobře, jakoby o tom pochybovat vůbec, ale vůbec nehodlám. Tak jo, počkáme si asi. Já přemýšlím, kolik chci těch slunečnic. Myslím, že je dám úplně takhle všude. Tak, hele. Máme tady dalšího parchanta, takže počkáme na tohle a dáme si sem další Melon. Boing. S tím plant food efektem fakt jako zabijou všechno. Akorát počkej, kámo. Tak jo, dostaneš stanionku. Je mi to fakt líto, ale musí se to stát. A dáme sem dolů. Ježíši Kriste, koukejte, co dělá, když má ten plant food power effect. Dobře, hele. Tamhle nahoře kluci jsou nějaký mecheche, takže vás explodujeme. Ať to máte rychle za sebou. Nahoru si dáme vylepšený peapod. A kolik máme? Kolik máme? Jednu kitku. Jedna kitka nám zbývá. Já jsem si to málem teďko podělal. Naštěstí můžeme. Aha, oh shit, tak ten plant food efekt je extrémně hustý, lidi. Vy to můžete dát po každý, když tam tu kitku přidáte, tak to je extrémně skvělý. Tak to jo, no. Hele, zbývá mi jedna kitka, asi to nebudu pokoušet, protože ty slunečnicí mám dost, takže si myslím, že bychom to mohli úplně v klidu zvládnout s těma, který máme. Zrychlíme si to ten level. To je hustý, já můžu tu kitku držet permanentně na power upovanou, lidi. Čekaj, proč tam nemůžu přidat další? Tak jsem ultimátně zmatený, proč nemůžu přidat další. Aha, já nemůžu. Počkej, proč nemůžu? Aha, ono se to počítá jako samostatná kitka. No tak to ani náhodou. Tak to zapomeňte, to jsem vůbec netušil. Dobře. Já jsem myslel, že se to počítá jako jedna kitka, ale bohužel ta hra mě nenechává aplikovat svého vnitřního genia. Tak jo, jdem použít power up na všechny kitičky, lidi. OK, 4 nám zbývají, dáme se ještě power up sem. Kolik mám? 3 nám zbývají, tak si sem dáme Stanion. 2 zbývají. Musím se dávat bacha, ale ono je dobrý, že ono nás to naštěstí nenechá plentnout. Já, jak jsem měl 0 zbývajících, tak jsem se snažil dát grape shot a i jste viděli, že mi nejde přidat vlastně no prakticky nic, co chci, takže jakoby dobrý, lepší než nic. Ale máme hodně sluníčka, já si myslím, že se můžeme zbavit těchto slunečnic. Tak, nádhera. Já mám sluníčka na rozdávání, lidi. Fajn, dáme si sem další melouny, akorát já mám pocit, že už jsou všichni mrtví. Game over. GG.
Nazdar, kluci. Jej, jsem rád, že jsem použil tenhle boost na melouny. Fajn, unlocknuli jsme EM Peach, která by měla vyřadit všechny elektrické roboty v areje. Hej, lepší než nic. Super, paráda. Jo, dobrý, jsem rád, že jsem splnil tohle level, ale teď bych se rád podíval na to, kolik se nám uvolnilo místeček na kytičky. 3 místa. Jo, unlocknul jsem si zbytek, to jsem utratil své džemy, abych mohl prostě mít co nejvíc kytiček naraz, protože ono do toho příběhu je to úplně skvělý. Tak asi se snížíme tady kopretinku. Vydělává mi to hodně peněz, což je skvělý. Tak a v příštím levelu bychom mohli použít asi salát, klasický P-shooter. Uvidíme. Jdeme rovnou na další level. Pozor, lidi, máme hotový quest. Puste mě tam. Sakra, těch animace. Unlock EMP, dobře. Dostali jsme Far Future piňátu. Co dostaneme? EMP seedy, citron seedy. Wow, ok, tak to je pěkně na prd. Já bych potřeboval ty na ten Infinat, no, ale bohužel stále nemáme. Na Infinat se hrozně těším, to je fakt jakoby dobrá věc. Hlavně je to potřeba do toho Battles, já už doufám, že se k tomu co nejdřív dostaneme, pro boha. Tak, určitě vyměním Peapod, vyměním ho za Potato Mine. A co tady máme? Hodně robotů, takže bychom si asi mohli vzít tu novou EMP, protože předpokládám, že s ní to tady bude podstatně jednodušší. Určitě dáme pryč Wintermelon a Primal Sunflower, dáme si místo ní Moonflower. A kde máme EMP? Ona tady někde bude, jo, já už ji vidím. Můžeme ji dokonce upgradenout na level 2, kratší recharge o vteřinu, proč ne, proč ne. A jo, když jsme v tom, tak dáme pryč Cold Snapdragona a vezmeme si tady klasickýho P-shootera, ačkoliv to je můj jedinej damage dealer. OK, ale já to risknu. Budeme jich muset použít teda fakt hodně, ale jsem si jistý, že ten level zvládneme taky tak, jo. To bude nějak v pohodě. Ready, set, plant. Dobrý. A klasický dávky. Dávky pro všechny, hell yes. A asi bychom měli začít dělat prostě tady rovnou nějakou lineu z nich. Z borců. Tak, dáme vám tady. Jo, tohle je super, lidi. Za tohle jsem rád, protože to nám tady udělá fakt jakoby decentní zásobu všeho. Všeho úplně. To je jeden z důvodů, proč chci ten tile turnip, protože to, jakým způsobem mě to bude boostovat, to bude úplně masakrózní. Tak, jo, ono se to dá vyhrát, lidi. Ono se to dá fakt v klidu vyhrát, když vy máte tady ten power up a EMP. Disables all machines, nádhera, dáme si sem stanionku rovnou. Tak, další explozivní parchanty na zem. Tak, jednoho píšu trasem. Ty píšu tady to fakt všechno ničej úplně instantně. Hele, tady dáme dalšího. To je extrémně easy s tím. Akorát tamhle máme robotku, takže budeme potřebovat EMP čtečko. A velice akutně ji potřebujeme. Dobře, hele, oši, je čas se vás zbavit. Já nechápu, jak je možný, že tu hru zvládám s tady tím. Já ani nepotřebuju žádný jakoby dávky sluníčka, což je skvělý. Akorát počkej, tady pane nahoře, se mi taky nelíbíš. Tak, tady mi pršejí roboti. Na to úplně hoši nemáme jako teďko náladu. Nazdar. Nazdar, čus. Já ty píšutry používám spíš tak jako, já nevím, já je používám jako obranu. Jo, a máme hodně power upu, plant power upu, takže proč ne, všechno to použijem. A i tady nahoru všechno použijem. Jo, je fajn se zaspomínat s klasickýma starýma dobrýma píšutrama. Tak, zrychlíme hru a dáme jich sem víc. Hele, tady je robutek, EMP ho rozbije, šikula, tady dáme explozi a máme hotovo, ne? Máme hotovo, nebo ještě něco? Jo, tak ty chceš ještě dávku, kámo, dostaneš. Nádhera. Jo, ty power upy jsou silný, ty power upy jsou fakt skvělý. Jsem rád, že tady ty věci existují. 3 levely zbývají. 3 levely. O můj bože, já se na to tak těším, lidi. Doufám, že dneska překonáme pořádně skóre v Battles. Tak, opět se nám unlocklo místo na kytičky nějaký kolik. Další dvě jsme získali. Takže příští level bychom si mohli vzít asi salát a mohli bychom si vzít bongchue. Příští level bude hodně zeleninový. Teda samozřejmě, pokud pro to budou podmínky, protože nevím, co to je za level. Tak jo, ukažte mi. Pojďte do mě. Čau Dave, nazdar. Rád se schovávám nějaký sluníčko na deštivý den, jo, dneska. Či je úplně extrémně prší. Můžu tě dostat, ježiš, to jsou zase ty joky. Plan your defense in defeat the zombies. Úplně stejný level. Teď tady dokonce máme úplně obyčejný zombíčky. Aha, ale nemůžeme generovat sluníčko. No, to je úplně výborný, protože to se mi fakt extrémně zrovna hodí. Ne, vlastně ne, to se mi. No, hodí se mi to? Já nevím, když nad tím tak přemýšlím. Možná jo, možná ne. Každopádně, co všechno budeme chtít? Můžeme si vzít něco, co je zadarmo, nemůžeme. OK, to je v pořádku. Asi se vezmeme EMP. Mám pocit, že ji budeme potřebovat a dáme si na ní imitatora. Protože, you know, když už to máme, tak proč to ne, tak škoda to nevyužít. Fume shroom, myslím si, že teďko není fume shroom. Zkuste to říct, jestli krát po sobě, No lidi, absolutně nevím, co tady udělat za loadout, ale prepare your defense. Kolik máme? Máme 3 power upy a všechno je to
po dvou. Okay, myslím si, že z začátku bude určitě fajným tady udělat menší minový pole, jo. menší. Opravdu žádný přehánky, jo, nebudem to hrotit. Tak, teď bych tady do každé liney dal mrazíka, takhle pěkně na ty power-upy, tady doprostřed elektrikáře a zbytek bych si šetřil asi do levelu, protože zbytek budu používat asi na ty EMP a samozřejmě na ty saláty. Který na ně bude. Možná bych sem ještě dal takhle dva elektrikáře, ať máme chtěl, možná víc. Jo, takhle. Zbírá nám 5 kg, ale já předpokládám, že nějaký sluníčko budeme získávat přímo z toho levelu. Takže pojďte, hoši, já jsem připravený. Botsworm, hoši, to vám úplně nevyšlo. To vám úplně nevyšlo. OK, tak hele, kolik vás tady je? Dost, použijem prvního saláta, všichni dostanete, jo. Tak tady máme nějaký robůtky, takže všechny vypneme. Opět Botsworm. Oni padají rovnou na ty bomby, to je krásný lidi. Tak musíme začít malinko obnovu. Naše impérium. Tak hele, tady je hodně robotů, tak je opět tady trošku vypneme, co bychom mohli udělat. Není tady za stolik, chcem používat znova salát, ok, použijeme ještě jeden salát, proč sakra ne? Ono už tady těch zombíků tolik není, takže já už tady začínám malinko nudit. Co ještě mi dáte, hoši, co ještě? Ok, dáme vám tady opět jednu broskvičku, bzum bzum, opět Botsworm, jo, myslím si, že proti těm botům je tohle extrémně efektivní, to je úplně skvělý. Final wave, krása, final wave, to bylo hodně jednoduchý. Tak vás opět vypneme, kluci, všechny vás vypneme a ještě vám tady dáme trochu salátu. Ježíš Maria, to je plný tutoriál tohle. Nevím lidi. Čekal jsem od nich víc. Doufal jsem, že prostě budou lepší soupeři, ale je v pohodě, kluci. Nic si z toho nedělejte. Jak je možné, že se ta kamera přehřívá, když je tady totální zima? OK. Tak jo, lidi, na této kameře se vypadám jak brambura, ale aspoň funguje. Tak jo, co dostaneme z piňáty? 4x tail turnip, to vidím rád, 3x blower. Nic moc, ale za ten tail turnip jsem fakt rád. Ten ideálně, lidi, tail turnip je jedna z kytek, která v momentě, kdy vylevlíte na level 10, tak je neuvěřitelně OP. Brzo zjistíte proč, ale zkráceně její problém je v tom, že když to použijete jednou, tak to stojí třeba 200, a druhý stojí 400, třetí stojí 800 a násobí se to. A čím větší level máte, tím méně se to násobí a na levelu 10 se to nenásobí vůbec, takže tam je úplně úžasný. Každopádně, aby jsme zvládli tenhle ten level, ani jsem se nezval kytičky, nevadí. Vezmeme si Bongchoje, můžeme si vzít tady pana Mražouna a co bychom si ještě mohli vzít? Tak určitě potřebujeme Goldbloom a vezmeme ho s Imitatorem, protože samozřejmě sluníčko bude potřeba. A co můžeme dát pryč? Můžeme dát pryč buď Frozen Peashoot, Snoopy nebo elektrikáře. Abych to viděl na Snoopy a vezmeme si, kde seš? Tady Moonflower. A možná dáme pryč elektrikáře, vezmeme si jablíčko. Ať to trošku ozvláštníme. Tak jo, myslím si, že s tady tím setupem to bude úplně krásně fungovat. Ready, set, plant. A máme tady krásný prostor uprostřed na Moonflowery. Škoda, že jsem si tady kdybych si vzal lidi, tady kdybych si vzal takový ty launchery, tak to by bylo úplně boží. Každopádně, tohle je taky v pohodě. Boom, jedno jablko. Boom, šakalaka. Tak jo, snad to tady Apple Mortar s nima zvládne. Snad se tady s nima nějak nepopere. Tak máme tam dva nahoře, ale já jim tam dám dalšího, ať není smutný. Tak není smutný, že je sám. Jo, a viděl bych to asi všude na jablíčkáře. Ono s těma jablíčkama to tady bude teďko ultimátně silný, takže se vůbec nebojím jakoby o to, že bych to tady nezvládl. Protože jakmile máte ten power up, tak to zvládáte všechno. Hele, šoupneme jim tady Bongcho, ať se taky zaboxuje chudák. Ej. Tak vzal jsem. Vzal jsem si broskvičku. Už jsem se lekl, že jsem si ji nevzal. Tak vyřadíme jim stroj, protože samozřejmě kluci prostě na to nemají právo. A mě jich líto. Tak zrychlíme level. Ježíš, OK, tak tohle ne. Zpátky zpomalit. Nestíhám utrácet sluníčko, goddammit. Tak, o co jde tady teďko? O co jde, kluci? Aují, tak všechno to tady zmrazíme. Ať si tady frajer může chvilku střílet bez nějakého otravování. Frajerem myslím tady pana Jablečňáka. OK, ještě jeden. Já to ležet nestíhám utrácet, lidi. Přímě bych fakt strašně rád řekl, že to stíhám, ale prostě ne. Co to je? Co to bylo? OK, hej, tak pane, zapomeň na to. Dostaneš tady takhle narváno pěstí pěkně. Oh god. Já fakt jako by toho mám moc. V momentě, kdy vy si dáte ten power up, tak to prostě nebudete stíhat. Takhle jednoduchý to je. Tak opět všechno zmrazíme. Přemýšlím, že jsem u něčeho ještě nevyužil power up. Myslím, že jsem to využil už u všeho, ale stále mám moc slunce. Tak final wave, dáme sem Bongchoje. Tohle je fakt sranda, lidi. Tohle je fakt sranda, ale je to moc jednoduchý ty levely. Ono s těma prémiovými kitkama je to fakt těžký, no. Ježiš, ty dostanou tak na držku, hoši. Rekordní level normálně. Tady matematicky není možný, aby někdo přežil. Aha, ty jsi přežil? OK. Hele, já ti ukážu, jak se tady dělá matematika u nás, kamaráde.
a ještě mi zbylo 3 gíze sluníčka. Tyhle levely jsou tak tutoriály, ale baví mě, jako upřímně. Jo lidi, sorry, že tato epizoda je stále o adventure progresu, ale příští epizoda už bude purely battles, slibuju, jo. Když na druhou stranu ta taktika tam funguje jenom jedním možným způsobem, takže i dobře, hele, nechá nás to zlevlujit do květinek, takže hele, zmizely nám tady 4 květinky a už jediný, co tady máme, je Chartguard a Fumeshroom, tak ty si určitě vezmeme na tady ten level, proč sakra ne, elektrikáře nám to tam nabilo, to je krása. Tak co tady máme, opět nějaký pán divný, takže dáme určitě to samé, co jsme měli minulý level, místo Bongchoye si myslím, že bychom mohli vzít tu Fumeshroomu a místo ledu vezmeme Chartguard, proč ne, potřebuju to využít samozřejmě, takže co jiného bych s tím dělal a jo, asi, protože to bude stejný level a mám pocit, že za tenhle ten level už získáme Ice Teačko. O můj bože, já se tak těším lidi, konečně, tak dlouho jsem na to čekal, tak jo, chytej pane. A jsi mrtvej, no to bylo fakt hodně rychlý teda, tak okay, uděláme tady lineu houbiček, tady vepředu, to bude prostě přední obraná linea, yes, tak tady vzadu budou jablka, chytej houbičku, jo, spadla ti čepice a potom hned hlava, taky nesnášíte, když vám spadne hlava, to moje nejméně oblíbená věc, tak tamhle pánové nahoře, já bych na ně použil EMP, ale koukejte se, oni prostě zemřou moc rychle, nebo ne, nezomírají, já nevím, s těma zombíkama je nuda, já jediný důvod, proč to nezrychluji, protože nestíhám sbírat sluníčko potom, ale dobře, přísám, teď to zrychlíme, hele, tady máme něco robotického, tak ho trošku tady vyrušíme, tak schválně, co nám udělá Chartguard. Ej, pěkně tam rozmlátil vzadu. Šikula. Tam jsem na něj pyšnej. O, tohle nahoře byla chyba. Tak tady dole je zase odfoukneme. Nahoru dáme poslední jablíčko. Můžeš ho tam prosím. Tam bylo tolik sluníčka. Proboha. Tak jo, dáme power up tady na naše houbičky. Snad si s nima poraděj. Když lidi, já mám takovou produkci toho slunce, to je ale neuvěřitelný normálně. Já si budu ty houby dávat všude, protože já jako přemýšlím, co jiného s nima. Já tady prostě udělám lineu hub. Yes. Okay, to je moje životní poslání. Od teď je tohle moje životní poslání. Tak další Chartguard. Je to zrychlit lidi, protože tohle je pro nuby. Hotovo. Yes! Je tam Infinite. Konečně ho máme. Fuck yes. Dobrý, takže jo, máme mimochodem hotový další quest, doufám, že na ně dostanu seedy. Yes, 2, no tak to je na nic. 2, to je, s tím si můžete vytřít zadnici, ale nebudu naštvaný. Jsem v pohodě. Jdeme si ho upgrade note a hned jdeme do battles. Nemám ještě všechno, jo, lidi, jak jsem říkal, že potřebujeme ještě tady tile turny. Ten bych fakt strašně rád získal, jenže to je ještě dalších 10 levelů. Možná nějaký udělám v offscreenu a příště to dokončíme, ale ve všech případech jdeme vylepšit Infinite, chci ho vylepšit hlavně kvůli recharge a máme ho úplně sotva. Já jsem doufal 75 seedů. Co děláte srandu, ne? No, každopádně mrzí mě. Já se teďko nejsem jistý, jestli jsem minulý týden nedal koupit reinforcement, ale rozhodně mi chybí, protože jakoby no, máme boost na Magnet Shroom, což je určitě dobrý, ale potřebovali bychom reinforcement, abychom mohli aktivovat ten Infinite. Bohužel, bez toho ta taktika nebude ani zdaleka tak dobrá, ale i tak by nám měla zajistit nějaký výhry. Jdeme se tu taktiku prvně oskoušet, protože teďka máme v questech tu možnost. Je tady ten vlastně nový quest, který vás třikrát nechá si vyzkoušet tu taktiku. Já už jsem ji zkoušel jednou a získal jsem skoro pouze 500 tisíc, jo. Takže doufám, že teďko s tím Infinitem to bude něco lepší. Ideálně by bylo, kdybych to měli Power Lily. Já přemýšlím, jestli si tu Power Lily nekoupit lidi, protože fakt bych ji tady celkem potřeboval. Můžeme se na to mrknout asi. Ok, kde ji máme? Tady je Power Lily. 129 korun, bohužel se nedá koupit v žádném bundlu nebo tak v něčem, ale stačí mi takhle. Opět, Power Lily je skvělá, pokud máte vysoký level na ní. Jo, já budu mít jenom level 2, předpokládám. Ne, dokonce level 3, ok, Richard nám to snížilo o 2 vteřiny, Richard nám to snížilo o další 2 vteřiny. 56 vteřin, to znamená, že ji aktivujeme dvakrát, ale dobře, jo, já se tomu nebudu bránit. Každopádně lidi, teďko už k naší taktice. Co mi potřebujeme? Protože potřebujeme náš Infinite. Bude to fakt těžký s těma low levelama. Myslím si, že velký skóre nezískáme, ale rozhodně to chci zkusit. Tak, potřebujeme containment, potřebujeme magnet shroom a budeme potřebovat našeho pana Mražouna. Kde je? A tady je Cold Snapdragon. Tak, je tady zakázaná hypnokytka. Je tady zakázaný cokoliv, co generuje sluníčko. Takže tady ta taktika je celkem těžká. Dá se tady jet brute force, můžete je zkusit zabít ty zombíky, ale o co vám jde? Je ten král, který ho vidíte vpravo, tak přesně toho chcete vyřadit ze hry. Největší problém budete mít s tím, že nebo největší problém mám já s tím,
že nemám ten boost na ty naty, no, takže to je blbý. Dobře, takže taktika, kterou jsem viděl na netu, byla taková, že tady udělal obří řadu z tady pánu Ice-T-Check. Jsem dal všude ty magnet shroomy. Problém je, že ten týpek, co to dělal, měl všechno na level 10, měl hacknutou hru, takže ta taktika pro něj byla podstatně jednodušší a jemu ty magnet shroomy podstatně líp fungovaly. Jsem dost zvědavý, jak to bude fungovat u mě. Trošku se toho bojím, trošku z toho mám obavy, že to nebude ani zdaleka tak hezký. Každopádně, tady všude měl mražouny. Ty mražouny tady jsou čistě z toho důvodu, aby vyplnili místo a aby zabili popřípadě ty malý parchanty, který oni jakoby na vás zezadu házejí. No, jo lidi, já bych to viděl asi takhle nějak tu taktiku, uvidíme, jestli se povede. A teď bych vám mohl vysvětlit, o co teda jde. Víceméně, vy musíte všechny zombíky udržet co nejdýl... tak aniž byste je zabili. A tyhle ty kanony jsou nepříjemný. Tyhle kanony jsou v začátku fakt nepříjemný. Každopádně doufám, že se o ně postarají tady paní mražouni. A doufám, že budou dostatečně silný, nádhera. Se o ně postarali. Tak a já jenom čekám na to, až přijede král. Až přijede pan král, který tam zadupne jednoho toho peasant zombíka. A stejně tak bych potřeboval docela power lily, ale sakra, co se děje? Mně přijde, že to změnili ten level lidi. Mně přijde, že tu taktiku, která fungovala, takže ji změnili a že už to nefunguje ani zdaleka tak dobře. Každopádně potřebujeme dát power up tady na Infinite. A už přijel král, výborně. Tak, a vidíte toho zombíka tam vlevo nahoře, lidi? Jestli vidíte toho zombíka vlevo nahoře, ten král mu za chvíli dá korunku. A pokud já mu seberu tu korunku, tak to je pro mě to klíčový. Vidíte, že jsem za ní teď získal 7000. Příště to bude podstatně víc, OK? Příště to bude podstatně víc. Každopádně mě už tady padá obrana. No a teďko nastává ten problém, že já mám prostě nízký levely kytek, jo. Tak, dám zase korunku, dej mu korunku, 23 tisíc, dobře, teď jsme na to získali 23 tisíc, OK. Takže, jak říkám, tohle bude náš největší problém, že teď jsme na tu korunku získali 4, jo, aha, a už máme, tak, a teď je ten průšvih toho, že já nemám ty power upy, nemám ty levely a nemám hlavně ten containment, protože oni by správně už teďko 39 tisíc, OK, oni by správně už teďko měli dávno mít, do prčic, lidi, ten Infinite má moc nízký level, já to fakt zvládám. Potřebuji, aby ty králové dávali víc korunek. 300 tisíc, OK. Tak dáme mu tady Infinite, nádhera. Tak máme další power lily, to znamená, že si můžeme opět tady obnovit naší lineu a ten pán tady nahoře, ten dělá co tam? Sakra práce, co mi vůbec nelíbí. OK, dáme mu tam Frozen Peashooter, teda ať se s tím pohraje. Kolik máme? 450 tisíc. Fajn, máme si tady aktivačku, ale vypadá to, že s tím jakoby nic moc neuděláme, no, fakt se mi to nelíbí. A ještě tady je tady ten obří laserový pan. Víceméně vy, co chcete, tak je, aby ty králové dali co nejvíc korunek, aniž by ty zombíci umřeli. No a to je celý, to je doslova úplně celý lidi, to je všechno, co se tady děje, je to hrozná nuda, ale dá se s tím získat největší skóre. Doufám, že s tím získám nějaký solidní skóre přímo v battles. Kolik říkáme, 760 tisíc, jako není to žádný zázrak, upřímně, už jsem měl i lepší skórečka. Přemýšlím, jestli neskusit jít prostě čistě přes brute force, okay, power lily, jako 800 tisíc. Abych řekl pravdu, čekal jsem od toho podstatně víc. Možná pro nás bude lepší jít čistě na sílu. Když máte vysoký level kytek, tak tady tou taktikou můžete získat 10-15 milionů, ale je možný, že změnili ty mechaniky, než jsem to začal hrát. Jo, Iron League Bundle, to znamená, že si můžeme teď něco koupit. A hele, 20 containment family, OK. OK, co jsme dostali? 10x magnet shroom, skoro dobrý. 10x spring beam, nice, to se hodí. A Iron League Bundle se skládá z gemu. To je úplný shit za ty peníze. Wow, OK, to nechci, děkuju. Jo, jak můžete vidět, jsme 14. a na třetí místo potřebujeme 57. Mimochodem, resetoval jsem i streak, lidi. Prohrál jsem a už jsem za to nechtěl dávat 50 gemů, takže co se dá dělat. Každopádně je to dost zlý, jako myslel jsem si, že to bude podstatně jednodušeji stutečku vyhrát. Uvidíme, jdem zkusit tuhle taktiku. Jestli to prostě nepůjde, nebudem s tím vyhrávat, tak si tam dám jinou taktiku. Jo, asi budu muset prostě vyměnit ty. Přemýšlím se, ten containment pro mě a možná. A pro mě vůbec nemá smysl. Možná bych si tam měl dát prostě něco, co bude fungovat, ale nemám tušení, co tady funguje. Možná bych si měl vzít prostě Primal Potato Mine. No, já nevím lidi. Je tady hodně taktik, které můžou fungovat, takže nemám to oskoušený. Tohle byla ta, kterou jsem viděl dělat každýho. Každý dělal tuhle taktiku, jenže měli podstatně vyšší levely kytek, jo, neměli levely 2, levely 3. Asi bych chtěl prostě kupovat víc sídu. Vypadá to, že to je jediný, co bude fungovat. Jo, lidi, prodal jsem ještě víc videí a zjistil jsem, že nejhlavnější problém, který já mám, je prostě to, že nemám ten reinforcement. Jo, já mám jenom containment a ten mi sice boostuje magnet shroom, ale to mě je reálně celkem k ničemu. Takže to je aktuálně můj největší problém. Zkusím tuhle taktiku v turnaji.
a když tak si zkusíme prostě osvojit nějakou jinou. Mrzí mě to. Trošku se bojím, že tenhle ten týden nebudu mít promoci kvůli tomu. Uvidíme, jak to půjde, lidi. Jo, nestrácejme naději. No, tak jo, lidi, pojďme na to. Mám to poskladaný sice trochu pofidérně, ale uvidíme. Něco se z toho stane. Já ani nevím, proč tam ty ajstička mám, protože já tu taktiku mám úplně stupidní. Vzhledem k tomu, že mě to teďko zabije krále. Ne, já tam neměl dávat ty miny. No tak to je ultimátně špatný. Aspoň jsme získali 16 000 za to, ale jo, OK, máme krále dole, což je skvělý. Momentě, kdy ho máte dole, tak se s tím dá pracovat. Každopádně, já se dám tady boost na ajstičko. Uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. Já mám pocit, že by to mělo držet, dokud to prostě nepadne. A teď jenom čekáme 29 000 za korunku, to je nádhera. Tam nahoře bohužel chybí král, takže tam dáme píšu to, aby se ho zbavil. Tak, další prachy za korunku. To je krása. Teď se daří, lidi. Teď se daří, protože jsem nepřišli první kanóny. 54 000 za korunku, nádhera. OK. Tamhle nahoru jim dáme explozi a máme průšvih. 66 000 za korunku. Nice. OK, tak tohle začíná být fajn, lidi. Tohle začíná být OK. Jenom budu potřebovat power up. Fakt jako akutně. Power up, prosím. Tak, a power up na ajstičko 90 000. Fajn, jenže teď už tady začínáme mít trošku problémy, no. Teď už se nám tady začínají trošku kupit ti zombíci. OK, dáme sem další exploziva. Bum, šakalaka? Možná, prosím. Ne? Počkej, oni mi to sežrali. Já jsem ani nevěděl, že tohle jde. OK, už máme 500 000. Fajn, to je fair. Fair enough, krát ten parkan nahoře mi to furt žere. No a teď tam naběhne, teď když mi to celý chcípne, no máme problém, lidi, máme fakt solidní problém, protože ten pán, který mu on dával furt korunku, tak nám teďko jaksi, jak to říct, se vymotal kontrole, jo. Fajn, no, celý se nám to tady tak nějak vymotává kontrole teďko, ale skóre máme solidní, takže i když teďko chcípneme prakticky v jedné minutě, tak bychom, teď je to game over pro mě skoro, jo, protože já se tady nemám jak zbavit toho všeho, co se mi tady vyrojilo, plus nemám žádný power-upy, takže to nevypadá úplně dobře pro mě, jo, plus tady jsou tyhle ty obři, no, jo, 700 000, OK, den, no, máme power up, OK, máme ještě šanci, ale tamhle vzadu už nám to probíhají, 30 vteřin zbývá, jako rozhodně jsme porazili toho druhého týpka, který vypadá, že vůbec neměl tušení, co se děje, zkusíme to tady udržet co nejdýl, tu lineu, aby jsme mu vzali ještě nějaký korunky, 22 000, fajn, zrychlíme to, protože tady už nic nového nevymyslíme, 800 000 lidi, to není žádný zázrak. Možná bychom na to měli trošku jinak. My vyhráváme s tím, ale nejsem si jistý, jak dlouho. Já pořád nevím, kolik lidí běžně získávají skóre v tady tom jakoby levelu. Ale máme před sebou ještě opravdu dlouhou cestu. Bože. Hlavně problém je, že tahle taktika je extrémně nezábavná, jo. Vy tam prostě skoro nic neděláte a pokud nemáte ten reinforcement, tak jakoby ne. OK, lidi, zkusíme tentokrát ten level odjet trochu na brute force. Vyloženě zkusíme zombíky vraždit. Že to zní hrozně, když to takhle řeknu, jo, ale jo, uvidíme, jak moc se nám bude dařit s touhle taktikou. Dělal bych to tak, že prostě tady všude rozmístíme hromadu jablíček, akorát ne úplně všude, jenom do prostředního lejnu, tak. Takhle, nahoru bych dal tady paně mrazíky a určitě chci zachovat tu taktiku magnet shroomu, protože mám pocit, že ty fungují fakt skvěle. Samozřejmě jsem si jistý, že nám tady všude budou lísti explozivní parchanti. No a jo, uvidíme, zbytek se nechám prostě na náhradní ořechy, uvidíme, jestli tahle ta taktika bude nějakým způsobem fungovat, jestli tady získáme nějaký skore, ale fakt mám trochu obavy, že to úplně nebude žádný zázrak. Tak tyhle ty rugbysty naštěstí zabijou vždycky ořechy, jestli se pletu. Tak bum, pojď mi, nice. Dobře, trošku z toho mám obavy, ale zase na druhou stranu v hodně případech, jako ty magnet shroomy tady fungují stále fakt hezky, takže z toho mám radost. A uvidíme, jak se nám tady bude dařit, lidi, jo, jako, možná to nebude až tak zlý, jak si to představuju, tak poslal jsem jim tam menší explozi a přemýšlím, na co dávat power upy, na co to bude tady nejlepší. OK, hele, ty jsi tady dost rychle, kámo, to bych tady nečekal, nebudu lhát. Dobře, Jesus Kristus. Fajn, dáme sem určitě víc jablíček. O ne, on mi tam, dobrý, naštěstí se netrefil s tím mazáním, tak. Rugbysta explodoval, to je skvělý. Promýšlím, jestli sem dát další jablíčko. O ne, oni ho přehodili. Jo, a už první. Tak jo, dáme sem dolů explozi, ať nám to tam opět trošku vyčistí. A dám asi power up tady na mini a po případě tady na ještě explozi. To ale vypadá to, že lidi získávají fakt malinký skore lidi v tomhle levelu. Vypadá to, že dost možná tam ta taktika bude fungovat, ačkoliv prostě 18 milionů to není, no, to je úplně jasný. O ne, páni rugbysti, sakra, dejte mi pokoj. Ježiši Kriste. Okej, okay, jako je to mírně problematický level. 300 tisíc, fajn, dáme nějaký power upy tady na jablíčka, ale jinak jo, lidi, přesně jak jsem říkal, prostě je to mírně problematický level. OK, nahoře máme hlavní problém. O ne, what the fuck?
Oni mi naraz smazali 6 jablek, tak to je totalus bullshitus. A to mám ještě minutu do konce levelu. Ok, tak to není ale vůbec hezký od vás, kluci. Jakoby naštěstí to vypadá, že náš protivník je ještě víc jako v čudu než my, jo, ale... LOL, on ho usmažil, haha, on usmažil svého kámoše. Blbý, ty vole, blbý, kámo. Co ti budu povídat, jako... Měl by si zdávat větší pozor. Kolik získáme? 850 tisíc, to je vtipný lidi. My získáme větší skóre, než jsme získali s tou ultimátně skvělou taktikou. Musím říct, že jsem si fakt představoval, že tenhle level bude vypadat úplně jinak, ale hej, tady jsme. Naštěstí v tom prostředku celkem solidně drtíme ty krále, což mě fakt těší. Což mě fakt jako mega těší. Jo, že oni se tam drží s těma parchantama, s korunkama a ty magnet shroomy jim to berou. Takže z toho získáme furt skóre jak svině. Teďko, já jsem mu to nestihl sehrát. 1,5 milionu, to je dobrý. V pohodě, ne? No, každopádně, já si myslím, že takhle taktika by mohla fungovat úplně podstatně líp. Al, jo, hele, wasabi VIP, nice, ten se mi psal, že si mám koupit a chalapeňo, tam někdo úplně zoufale psal, Vedry, už si prosím koup to chalapeňo, nebojte se, koupím si chalapeňo, klídek. Ale ještě předtím budeme potřebovat lidi ten tile turnip. Bojím se, že prostě to tak fakt vypadá, že se tomu nevyhneme. Jestli se nepletu, tak ten byl ve Far Future a byl to jeden z posledních levelů, takže budeme muset udělat ještě 10 levelů ve Far Future, aby jsme získali tile turnip, protože ten nám teoreticky může docela dobře nahradit ten reinforcement, ani ne zdaleka tak dobře. Bohužel prostě tenhle ten týden mám smůlu, pokud nemám reinforcement, nejde ho nijak koupit, není to ani kitka, která by se dala koupit jakoby za reální peníze, aspoň teda pokud vím. Ježišmaria, takových hotových questů. What? Dobře, děkuju. Děkuju, kluci. Děkuju, moc si toho vážím. Každopádně prostě to nejde nijak koupit. To nedá se nic dělat, lidi. Máme tady kostým na Cold Snapdragona za 25. Dejte mi to. Toho zrovna používám, toho chci. A jo, lidi, budu určitě ještě brainstormovat nad tím, jaký taktiky bychom mohli použít, ale vypadá to, že pro teď tady to bude taktika, se kterou budu grindit pointy. Pokusím se hrát každý 4 hodiny, abych měl ten free play, protože jich nemám zas tak ultimátně tolik. Mám jich ještě asi 10 zbývajících, což zbývá na 50 pointů, takže budu muset využívat ty free. Jo, myslím si, že tady to funguje, ale čekal jsem od toho něco víc, no. Chybí mi prostě ten reinforcement, protože ten by udělal to, že by všechny ty mrazí ořechy měly ten štít a ty zombie by se přes ně vůbec neměli jak dostat, takže to by mě extrémně pomohlo, bohužel nemáme to, takže to, ale těch 50 candies chci. A mě jsem zvědavej, co bude příští týden, jakoby, jako kytička k nákupu. Doufám, že to bude už konečně ta elektrická sakra práce. Jo lidi, to bude pro tohle video už oficiálně všechno, pokud se vám moje série Plants vs. Zombies líbí, určitě zanechte palec hore a uvidíme se v dalších videích. Mějte se krásně a zatím čau.